Nazdar lidi, zdraví vás opět Kulich a dneska si ukážeme, co se změnilo od minula. Jak vidíte, tady mám tuto místnost, no všechno se tady, no a tady mám další. Všechno se to tady změnilo, protože mě spadl, nebo nespadl, ale smazaly se všechny uložené pozice, co jsem měl v Minecraftu. A tak jsem to musel udělat celé znovu. A nechtěl jsem to takhle všechno dělat znovu, takže jsem už to tady vykopal. Tady už jsem si udělal místnosti. Tady, no dneska, no prostě musel jsem to tady udělat celé nově. Dneska si uděláme houbovou farmu, nebo farmu na houby, to je úplně jedno. Už jsem tady začal stavět základy. Tady nevím ještě, co bude. Tady jsem si to tak vylepšil, no láva, nevím, co si tam udělám. Tu mám studnu, neomezenou vodu, je to dost hluboké. Tady se mi co dělá, jo, tady se mi dělá stone, tady taky. Tady ta cesta nevím ještě kam povede, něco tam pak postavím, třeba nějaké animal farmy. Takže dneska, jak jsem řekl, tak půjdeme udělat tu houbovou farmu. Nevím, na co jsem si tady dal ty kbelíky. No nic, půjdu je schovat. No ještě vidíte, že mám i více věcí. To všechno jsem natěžil mimo kameru. Zapalovač si nechám, nevím. Může se hodit někdy. Kobl tady a dirt tady. No, mám tu nůžky, nějaké schody, sklo už mám. No, takže jdeme se podívat, jestli tma je, no tak se vyspím. A pak půjdeme natěžit nějaké houby. Nebo spíš nasbírat. Takže jinak vážně se omlouvám za to, že video dlouho nebylo. Ještě tohle je nové, ty schody. Že video dlouho nebylo, protože fakt mě padl internet, teda smazaly se mi všechny ty uložené pozice. Navíc ještě jsem dlouho nebyl u počítače, takže jsem to neměl ani jak opravit. Slepička. Počkat, tady mám meč, proč ji nezabiju. Juknu se, počkat, jestli nemám jo, mám. Dáme si normál. Protože jak jsem to opravoval, nechtěl jsem, aby mě nějaký zombie otravoval. Tady někde, aha, to jsem byl já. Takže no, půjdeme nějaké ty houby najít. Jinak v jednom díle si ukážeme slime farmu na slime bally, díky kterým budou mít stick pistony a tak. Já už vím, kde je ten chunk, kde se vlastně spawnujou slimeové, takže si tam pak jednou zajdem a uděláme tam tu velkou farmu. Jinak pokud znáte Gonkyho, tak jednou, nebo spíš ne jednou, budu podle něj dělat spoustu tutoriálu, protože on prostě vzal mi všechny nápady skoro. Měl jsem toho tolik vymyšleného, jen jak jsem zjistil, on už to všechno má, takže to budu dělat dost podle něho. Ale tady bych si měl vyrobit nějaký crafting table. Tak je lagy. No. Jinak jak jste si všimli, dneska melu dost.
od minulého videa, co jsem to chtěl, jo, lopatu. Protože jsem zjistil, že lidem se to dost líbí, jak člověk furt mele do... a mele. Takže to si dám tady. Kam mi zmizelo? Měl jsem... aha, jo, nic. Tak. Tak. Aha, nic. Natěžíme si tu ten písek, sice nevím proč, chtěl jsem hledat ty houby. No, to si volám někdy potom. Tak. Nevím, kam bych tak mohl jít. Tady je všude les, ale moc jich tam nebylo. Hele, velký strom. Jo. Pak si voláme nějaké XP farmy. Farmy na melouny, na dýně. To všechno budu dělat tak podle Gonkyho. Protože fakt on už ty tutoriály na to dost má. A budeme dělat design, všechno. Všechno bude vypadat úplně jinak. A teď jsem se úplně ztratil. A nevím vůbec, kde mám to své bydlení. No, jo, počkat, tady by měl být ten... Ne, takže jsem úplně se ztratil. Ježíš, to jsem si zase něco vybral, ale ty lagy, ty jsou hrozné. Vždycky, jak se natáčí frapsem, tak se něco děje. Hele, kravička. Z kravičky se dělá dost věcí, takže ji zabijem. Navíc z ní je dost stejku. Kravičko, pojď sem, no, vtipný. Tak, ještě tebe, ale to jsou strašně ty lagy. Vážně, frabze někdy fakt napr. No, tam tu kravičku necháme na pokoji. Aha, tady si vyskočím na tuhle. No, na strom. A teď fakt nevím. Ovce. A tam něco je. Au. Počkat, něco mě napadá. Ne, počkat. Trojka. A jo. Ne, co to dělám? Kde mám ten meč? Seber ho. Zabijem tady ty ovečky. Cipni, pojď sem. Kurňa. Hajzel ovce. I když já je můžu... A já nemám nůžky vlastně. Teď se mi nechtějí vyrábět. Tak, počkat, pojď sem, kravičko. Teda ovečko. Tak. Teď znovu se juknu. Takže počkat, to jdu tak, takže... Když půjdu tímhle směrem... A takhle. Takhle, tak tam dojdu, jo. Jo. Co to tam je? Jo, to je strom. Tohle není. Podíváme se ale, jak to tu vypadá. No, to tam. No, teď to Kali musím najít nejprve ten svůj dům. Nebo spíš trhlinu. Aha, pavouk někde tady. Pode mnou byl. No teď ho nechám na pokoji. Tady je někde pode mnou pavouček. Dýni nějakou vezmem. Ještě brnění, jo, brnění mám železné. Železo jsem hodně natěžil. Co je tady? Tam bylo nějaké uhlí, no to bych mohl natěžit. Tady taky něco je. Musím si dávat bacha na creepery. A navíc já jsem se ani nepodíval, jak dlouho natáčím. Takže chvilku počkejte a... OK, jsem zpátky. Máme ještě 5 minut. No já ještě nemám totiž neomezené.
Zatím jsem si to ještě nedal. Co je tady? Takže 5 minut. To bude za chvilku už konec. Takže dnešní díl to asi neudělám, ještě neudělám tu farmu. Dneska natočím tak ještě další 2 díly. A tam už ta farma určitě v nich bude. Takže počkat, podíváme se, kterým směrem se mám vydat, kravičky. Tudy má takhle, ne? Zkusím takhle. A juknem sem. Ne. 6. 24. Au. A teď 193 tady. A teď doufám, že jdu správně. Bylo to jistě v lese, to vím. Ale nevím přesně kde. Kurňa, to bude zase nadlouho. No nic, já vás teď stopnu a najdu zatím místo, kde... Takže nazdar lidi, jsem tu zase. A jak vidíte, postavil jsem si tu velký stožár. Mám tam světlo, abych příště našel. Jinak cestou jsem našel houby. A ještě jsem se stačil podívat i kolik nám ještě zbývá minut. Zbývá nám tak cirka plus minus. No teď už nám asi 3,5 minuty. Takže ještě rychle si to schovám, no podívám se. A tu farmu doděláme v dalším díle. Takže... tak asi všechno. Čau čau.